Festival volnočasových aktivit Ladronka Fest se konal v sobotu 10. září v Pražském parku Ladronka. Celá akce je pod záštitou Prahy 6, která se na tom podílí jak finančně, tak organizačně. Jednou za rok to chceme ukázat všechno pohromadě a při té příležitosti samozřejmě můžou přijít děti a rodiče se taky trochu bavit, takže je to částečně prezentace toho, co v této oblasti v Praze 6 existuje a částečně to takové zábavní odpoledne s hudbou a scénami a s nějakými takovými, tady mám takovou, kde děti putujou po jednotlivých štacích a vyplňují úkoly a nakonec jsme právě vylosovali 10 úspěšných. Tohle všechno dohromady je Ladronka Fest. Letošní ročník je v pořadí již 20. a ani letos na něm nechyběli zástupci sportovního pole dance, gymnastiky, lyžování nebo tanečních škol. Představujeme tady naší taneční školu Simply Dance, která se zaměřuje na irské tance. Přijímáme děti od 5 let až po dospěláky. Žáci naší školy se účastňují mezinárodních soutěží v městech po celé Evropě. Na adrese www.simplydance.cz najdete rozvrh a pro všechny a ceny. Na popularitě nabývá také české rugby, které je zatím více populární u žen než u mužů. Doufejme ale, že se to po sobotním Ladronka Festu alespoň trošku změní. My jsme tady, aby jsme představili široké veřejnosti a mládeži české rugby. Jsme tady za sdružení pražského rugby, jsme tady za 6 klubů, které působí v Praze, aby si lidi mohli vybrat podle bydliště. Děti bereme od 4 let, ale v současné době spíše to kampaň směřovaná na mládež ve věku kolem 12 až 16 let, aby jsme podmínili a motivovali k tomu, aby sportovali a využívali tak volný čas. Může přímo navštívit stránky pražskerugby.cz anebo přes rugbyový svaz a tam si vyhledat podle svého bydliště nejbližší klub. I letos byla součástí programu pěvecká a taneční vystoupení. Pro zpestření celého dne si mohli návštěvníci také vyzkoušet jednotlivé sporty a přijít na to, co je vlastně baví. Markéta Fridrichová, Televize Praha.